Rozhovory Ondřeje Němce s bojovníky Fightcast. Je to další Fightcast van. Dnešním hostem byl Martin Karajvanov, trenér Jiřího Procházky a sám bývalý zápasník v thajském boxu. A právě o tomto bojovém umění jsme si povídali, o tom, proč má Martin stále radši tento thajský, dá se říct, národní sport než MMA v němž jeho svěřené cíří procházka se stal největším, nejúspěšnějším zápasníkem světa. A možná s tím by každý nesouhlasil, ale právě v našem rozhovoru se dozvíte, proč tomu tak je. Zároveň byla řeč o nových trendech v poslední době. Došlo i na Clash of the Stars, co si o tom Martin Karajvanov myslí a Zajímavé také bylo, když vyprávil o tom, jak se změnila role trenéra. Jak ke trenéry zažíval on, jak byli přísní a jak on už by si to nemohl na své svěřence dovolit. Myslím si, že ten rozhovor dává i zajímavý vhled do té trojice Jiří Procházka a trenéři Martin Karajvanov a Jaroslav Hovězák. Dozvíte se, proč, jak oni si říkají, živý organismus, tak proč tak dobře funguje, kdy to bylo nejtěžší a kdy se spolu třeba nejvíc zasmáli. Náš rozhovor zkrátka má několik, myslím si, silných bodů a témat a stojí za to. Fightcast. Ahoj, Martine. Ahoj. Vítám tě ve Fightcastu. Jsem rád, že jsi přišel v dobré náladě. Jo, jo, cesta byla vlastně zhorší, ale je ale... dobrá. Stále... Mám hned na začátek záludnou otázku. Je Jiří Procházka nejlepší bojovník na světě? V současné chvíli ano. Jednoznačně získal titul UFC a UFC je považováno za nejlepší ligu světa. Tím pádem musí být nejlepší bojovník světa. Mhm, mm tak. Ty... Dobře, tak to je fajn, že to tak, že to tak vidíš. Je to trošku trošku řečený, ale prostě je to jednoduchá matematika. Že? Pak se můžeme bavit, že co kdyby, aby a, a kdyby náhodou tam ten a onen, ale prostě tam ten onen taky má možnost se podílet nebo vstoupit do UFC a, a vyšplhat se na vrchol. Hmm. tam je a, a za nás to je měřítko. Ale Jiří vždycky říká, že uh, chce být opravdu nejlepším bojovníkem uh, na světě. A mám za to, že to myslí tak, že samozřejmě nějak, nějaká žena kráska může vyhrát Miss Universe, hmm. ale nemusí to být nejkrásnější žena planety. Rozumím. Jo, už vím, kam <laughs> A určitě na tom pracujeme, aby, aby a on sám, aby tím bojovníkem nejlepším byl. A minimálně třeba aspoň sám sobě. Mm -hmm. Ty trénuješ uh, Jiřího hlavně postoj a je to uh, z toho důvodu, že sám máš nejradši tajský box. Ano, tak s tajským boxem jsem jako s bojovým sportem začínal a prostě to, to zaroste pod kůži a, a je to životní styl a není to jenom sport, je to prostě styl a tam je všechno. Tak, ale nicméně popularita teď fandí hlavně MMA. Ano, to je to tak. MMA je, má obrovský boom. A to nejen díky UFC u nás, nebo jiné díky OKTAGONu. A samozřejmě vstupují další organizace do hry, takže MMA zažívá obrovský boom. A, a teď jsme se o tom někdy bavili, že kluci, kteří nechtějí vstoupit do MMA, tak Nemají tolik příležitostí, nejsou tolik vidět a nemají tolik zápasů, jak emmykáři. Mikáři mají teď strašně moc možností, právě a, a i, i ty samotné organizace hmm. makají na, na promu a na to, aby ty kluci byli vidět. A, a ty tajci jsou tak trošičku v pozadí, ale ten sport je prostě brutální, ten tajský box. A a ty kluci se tam vokopávají ještě štípou úplně neskutečně, dostávají za to deseti, desetinový odměny, co emigáři. A ještě nejsou vidět, jo, takže tam v podstatě tam musí, tam je hloubka obrovská tady v, tom, v tom, tajském. My jsme zastánci MMA říkají, a mezi ně vlastně patří i Jirka Procházka, protože říká, že jedině MMA dává tu možnost opravdu popasovat se ve všech možných stylech. Tak mi jenom řekni, proč podle tebe ale je ten noh pro tebe hlavní sport a nejlepší ten thajský box. Co má to jiného, co tě tak u něj drží? Je to uh, asi, protože ten uh, thai box je je to thajský národní sport, thajskou jim přirostlo k srdci a je tam zatím jako něco víc, jako duchovno a tradice a takový Máš tam už před zápasem tančí ty zápasníci Vajkru, hmm. což je určitě nějaký respekt a vzdání holdu trenérům, rodičům, džimu. A, a to třeba v MMA není, že? MMA je profesionální MMA, je sportovní show business. Jo, když to tajský box je, je sport, dokážu to takhle nazvat, a, a kor v Tajsku, Jo, tam opravdu ty tradice a všechno je je dodržovaný. A vem si, že tam máš, jenom v Bangkoku máš několik stadionů, a máš tam třeba na lumpíny, středa, pátek, sobota, pravidelně zápasy, jde 15 zápasů třeba za večer a je tam furt plno na tom hmm. stadionu. Jo, a vem si, že u nás by měly být ligy středa, pátek, sobota. Jo, to prostě nemáme tolik kapacitu. A v Tajsku je to národní sport a je to spojený s buddhismem, je to spojený s nějakou tradicí, s nějakým respektem. Tím nechci říct, že to chybí v MMA, -ku. respekt, to určitě je, ale to MMA je spíš víc do show businessu, než, než jakoby Thai box jako sport takový. Já rozumím, že ty tradice a ta obliba tam jsou, ale... Chápu, že to tohle znamená pro ty thajce, ale v tom hmm. případě narodil jsi se zda nějak jako ne, ne, ne. thajskou genetikou. Ne, <laughs> vůbec, ale postupně, tak si vem vlastně, že my jsme začínali ten sport, začal to tady někde s nulovou vědomostí, s něco akorát z kazet obkoukaný, hmm. z VHS kazet, že, což dneska už nikdo neví, co znamená. Pak jsem byl šťastný, že jsem někde na satelitu ulovil nějaký sport sportovní kanál, kde se pořádali, no kde byly přenosy e, thajského boxu, přímo z Thajska, tak jsem na to koukal a puk. No a pak máš, pak vznikaly nějaké soutěže, že jo, během, během toho e, Super League a, a další. No ale e, tím chci říct, že my jsme neměli e, tolik možností zápasit. A vlastně vyvíjeli jsme se v nějakém prostředí, kdy to nebylo jak dneska, že přijde na trénink a hele, a dneska tohle, dneska radši to nejezdí a tak, dnes se tam asi nikdo nemazlil. Jo. Jo, to je vyřazovací zápasy, buď to chceš, nechceš a, a tady první brumlovky, co byly, tak to byly amatérský turnaje, v úvozovkách amatérský, ale jsme měli profi pravidla, tam jsme dostali triko XXXL Uncle Sam jako odměnu a byli jsme šťastní, že a nějaký prošlej protein třeba nebo nějakou, nějakou čokoládu od MLO, ten, tenkrát to byl tady tenhle sponzor. A já si pamatuju, jak doteď, jsem na to koukal, jak puk, že jsem za zápas dostal. A prostě bylo to to, že nikdo se neptal na to, jestli chceš trénovat, nechceš trénovat, jako jestli můžeš nebo nemůžeš. Buď to jako trénuješ, nebo trénuješ. Buď to jsi chlápa, nebo nejseš. Tak jsme do toho takhle taky šli a, a v tom Tajsku je to ještě ostřejší. A, a je to vlastně fakt tam spojený s tou tradicí a pak, když tomu přičichneš a vidíš, jak to tam, jaká je tam respekt a úcta, hierarchie, tak je vůbec celkově v tom, v tom azijském pojetí ten respekt, úcta, prostě hierarchie, která tam je, tak to, to je na tom to, to, to krásný prostě. Kolik ty máš za sebou zápasu? Asi kolem 40. A bilance? Zhruba... Jo, no, jako je tam hodně plusová, a samozřejmě nějaké prohry byly, pár remíz, ale, ale hodně plusová bilance. Mm -hmm. teď nevím, kolik je. A naposledy jsi měl zápas? 2005, to bylo, myslím, že v, ve Francii to bylo, v Oban a no, to bylo od profesionální titul mistra Evropy, který jsem prohrál a, a tam to nějak potom už skončilo. Kolikrát si od té doby měl nutka nebo jako chuť Fur. vrátit, jo? <laughs> Jasně, pořád. Tak tam jsem skončil, už z posledních pár zápasů jsem si odnášel zranění, které byly jako nepříjemné a už jsem si říkal, jestli to jako má smysl nebo nemá. Navíc tam do toho vstupoval uh, už soukromý život víc a pracovní život, takže pak už dáváš na misky váh, jestli jako se postaráš sám o sebe a o práci a, a tenkrát nebyli sponzoři. Sponzor byl tenkrát, že ti sehnal práci. A ty jsi musel vydělat peníze a, a chodit do práce a ráno normálně vstát, jo? a když si zaběhá do práce, z práce domů, vyvenčit psa, chvilku si schrupnou, protože za ten den to bylo to bylo plný kecky, večer na trénink, že jo? večer domů a znova celý takhle kolotoč. Co všechno si dělal, tak průběhem té kariéry? Tak vlastně já jsem dokončil školu a, a to bylo v 90. letech, Otec začal podnikat, tak uh, jsem uh, zaujmul jedno místo v jeho firmě a pak se otevírala pobočka v Praze. A na jaké pozici jsem gledal? A to bylo nějaký, tenkrát jsem mu říkalo marketing, no. a s, s marketingem jako současným, to bylo vzdálený, ale ale říkalo se tomu tak. Takže. Mhm. Uh, více viděl všechno. No a po příchodu do Prahy vlastně, tak jsem uh, přešel vlastně Petrovi Macháčkovi. Tady jsem zůstal asi 8 let, 7. No a pak vlastně našel, došel uh, takový životní rozdí, rozdělovní křižovatka a přestěhoval jsem zpátky do Brna. Tam jsem si otevřel jeden obchod s oblečením, jsem začal podnikat v tu dobu a z toho souběžně s tím jsem otevřel gym. Fightcast. Vím, že jsi už v jiných rozhovorech mluvil právě o tom, jaký je rozdíl mezi tím, jak se nahlíží na trenéra teď a za tvých dob. Že teď mnohdy se ptají na to, jestli jsi takový druhý táta a tak. Za tebe, že to vůbec taková otázka moc nebyla. Přibliž nám to, jaké to bylo, jaký byli tví trenéři a jak to fungovalo. Jak já jsem měl za tu svoji éru, jsem měl dva trenéry. První byl Karel Kajzer z Brně, druhý byl Petr Macháček. Hmm. Vlastně uh, všechno to od nich v podstatě, no Karel Kaiser minimálně, tak to byla taková dobrovolná činnost, co si pamatuju jak teď, že jsme dávali nějaký vstupný a, do, do posilovny, do tělocviční, která tam byla tehdy a 10 korun jsme dávali jako bokem Karlovi za trénink. Jo. Takže to bylo a bylo to, že byl to prostě, uh, jak to říct, no... Uh, byl to pes. Jo, prostě, že na tebe snažil se z tebe vydojít maximum, ale tím to haslo. Jo. A já to myslím to jako v dobrým. že prostě to byl, přístup to byl jiný. Jo? Jako, nikdo se s náma nemazlil a, a, prostě ten trénink a všechno byl, probíhal fakt jinak. A, že jsme si kolikrát hrábli tak na dno, ale jakože brutálně. Jo? že to nebylo jenom jako o, o, o té kondici, ale o té tvrdosti tam bylo jedno, s kým spáruješ, a jestli má boty, nemá boty, a jestli máš chrániče, nemáš chrániče, prostě musíš. Jo, a e, teď už v tuto chvíli, no, v současnosti ty trenéři, tak ty tam zaplňují víc míst a musí se o ty lidi, no musí, starají se o ty lidi trošičku jinak, jo? že víceméně se to spojuje s nějakou, no, přechází to do nějaké komunity, no, kdy ten Trénér se stává i podle samozřejmě vyspělosti, podle věku hmm. a podle toho, jestli ten trenér ještě trénuje nebo, nebo jenom už je trénér, tak podle toho může nebo zaobírá zaujímá mé místo takového, nechci říct otce, ale, ale, takový psycholog. Psycholog taky, ale tam komunikuje. My se stává, že jsem hodně komunikoval s rodičema, protože hmm. malí děti že jo, vstupují na trénink a kvůli škole, že jo, tak jestli to dítě chce dělat ten, ten trénink nebo ten sport, tak pak dojde rodič, že, jo, že má problém ve škole a jestli to nějak řešit, tak to vždycky řešíme. Jo. jo tak na to mladího, potom uh, uh, mu trošku přišlápneš karek, vysvětlíš mu situaci, pomůžeš rodičům a <laughs> no. A on si to pak vrátí zase, že ten kluk poslouchá, rodiče jsou spokojení, takže je to, takový, je to takový prolnutí vlastně jo, tý, toho rodičovství, ty rodiny, těch dětí a toho těch, toho, těch hodností v bojových sportech. A když ty jsi byl sám zápasníkem, tak patřilo třeba do nějaké formy motivace, i třeba nějaký trest nebo něco fyzického? Pro, samozřejmě, tak jako za naší éry, tak pověstný motivátor, to prostě ano, patřilo to tam. Jako, že to je když, motivátor. To je, třeba, to je jako atička, kterou když neplníš něco, tak dostaneš prostě přes zadek, přes nohy a máš krásný jelita z toho, ale ono tě to, <laughs> ono tě toho, ono tě to vylečí a makáš o to víc. Tam neexistovalo, prostě nemůžu, nejde. Vůbec. Dostal se prostě a, a pak to šlo všechno. Mm -hmm. jo. Ty už takový motivátor nemáš Teď už to prostě nejde. No. Jo, Jako setkal jsem se s postupně jako přichází ty, ty názory, takový ty postoje těch, těch, lidí, co chodí na trénink, že prostě, hele, já chodím teďko minám, on už tam, tam nikdo nekřičí, tam po mně nikdo nic nechce. Jo, je, to, je, to už, je to už, je to jiný, jo, vzhledem k tomu, že už je tady velká konkurence a dneska v podstatě když se podíváš, tak vzniklo tolik gymů, že jo, a kde se to bere, jo? třeba ty lidi, kteří si založí gym, tak ani neznáš, co, jsou co za jakou má historii, ale prostě učí to, trénují to. Hmm. Jo, jako jak vysvětlíš tomu klukovi, že má chodit zrovna sem a ne tam, jo, když tam třeba má na něho jako mírnější, hodný přístup a ty jedeš jako hodnoty, sport, že jo, výkony a chceš dostat z těch lidí maximum. No, takže musí se to prostě celý... No, bylo k tomu potřeba prohlídnout trošku jinak, změkčit tréninky a, a nabídnout těm lidem víc variant, víc možností toho, do jaké skupiny se mají zařadit. No, můžou zařadit tak, aby, aby odcházeli spokojení. A řekl bys, že se ti stýská po té době, kdy jsi to ty zažíval? Jako... Stýská, hele jo, asi jo, protože to máš, už to máš v sobě já jsem vlastně hrál hokej, že jo? tak to bylo za komunistů, tam se s tebou nikdo vůbec nemazlil. Tam jako to bylo... Jako co si hrál hokej? E, chytal jsem jako brankář. Jako brankář? No. <laughs> co je tvrdší sport v tom případě? Ty jo, nevím, jako tvrdší je asi tady to MMA. Jako, ten hokej byl taky hodně ostrý. No, tam jako, když zvlášť stavíš, jako brankář. No, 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 tak tam tě postaví do brány a jeden z, jako, třeba z tréninku byl, že prostě musí stát a nesmíš uhnout. No. Šili tam do tebe puky všude možně. Tenkrát ta výstroj taky nebyla vůbec, jako Bůh co, že jo, takže to bylo, bylo to takový příjemný. No. I hokej se vyvinul za tu ano, dobu Ano, i trošku. Hokej se vyvinul, ale tohle je zase něco jiného. No. Tady jako, jako brankář tam moc neschováš, tam chyba brankáře je, je citelná pro to mužstvo. Stejně taky tady chyba v zápase je cítelná citelná pro tebe, ale je to kolektivní sport a tady ten individuální sport mě sedí teda víc. Thajský box je opravdu uh, řežba dost často, když se do toho opřou. Hmm. Uh, co si nejhoršího zažil v ringu nebo co dělalo největší následky? Jakou, jakou tu řežbu si zažil? Ty jo, no, Na, tak... Kterou asi nezapomeneš. A nebo si nic nepobatuješ? <laughs> uh, no, spíš jako byly to zápasy, určitě to byly zápasy, jako že prostě sahneš si na dno a ještě za. Vzpomínám jeden zápas, to byl myslím ve Francii, kdy fakt první kolo úplně šílený a jakože tempo a tvrdost, všechno přijdeš do rohu, úplně fialový, už fakt seš KO, nemůžeš. A a chajda ti řekne, no dobrý, hele, super, je to dobrý, jak jsme se rozpinkali a teď přijde, jo. Tak fakt jako musíš sobě něco prostě najít, tak, abys prostě nebyl zbytej a odešel s výhrou. Tak takový ten zápas, kdy, jak je to v tom vtipu, že trader říká, když ho teď zabiješ, bude to revíza. Ano, to ne, to jako bylo to, to bylo vyrovnaný, jo, člověk se drží všechno, a, ale uh, fakt si hráváš první kolo na dno a ono přechod vlastně z toho rozcvičování v té šatně, potom k tomu, jak čekáš na zápas. Teď samozřejmě ještě se to prodlouží. To čekání, že tam jsou nějaké ceremonie a ptákoviny a teď tam, když to toho zápasu... Počkej, vždy, z si říká, jaká je to krásná tradice. teď ceremonie ne, Ne, myslím jako uh, ohledně gala večerách, <laughs> jo, jo? Jo, jo, že jo. třeba uh, řeknu ti, půjdeš a pak ti řeknou, hele, ještě 10 minut přestávka, protože tam je nějaký rozhovor teď. takže ty už jsi nachystaný, že jdeš a, a pak ti řeknou, počkej, tady, Mm -hmm. Tak čekáš. No. Teď tam se hledáš motivaci, že jo. Teď máš něco, namotivuješ se tak, aby se to zápas ušel, že jo? Pak ti řeknou tohle, no tak to musíš udržet. No. Někdy mm -hmm. se stalo, že prostě do zápasu jdeš úplně jako, že ti to je jedno, no. že jako stojíš a to si vlastně dělám. No, jo. a, no, tak to bylo s Albertem Krausem, tohle se stalo zrovna. To, to je to bylo, známé jméno, Chodím. No, že to byl zápas, na který jsem se fakt těšil, trénoval jsem, a prostě v nějakým nedopatřením jsem zůstal vžetně sám, že jo. A prostě bez rukavic, bez ničeho a najednou prostě přiběhnou a hele už až nástupovku ti hrajou, tak rychle v rukavice to, teď tam jdeš a prostě Kraus není žádný, žádný Bčko, že jo, tak úplně tady se to nepovedlo, no v tomhle případě, ale ale věřím tomu, že zlepší připravenosti před tím zápasem by to by to dopadlo jinak, no. hmm. že tam cesta byla. A jaký byl výsledek? No, prohrál jsem tam. Myslím, ve na tři... body? Ne, ne, na body ne. Tam to bylo pro, na více počítání. Aha. Myslím, tři počítání v jednom kole, myslím, ve třetím kole to asi bylo tak nějak. A to Gryt. byl jsem na ten zápas, kdy jako... Tak jo, no. Je to to, jak říká třeba Ivan Buchinger, že prohrál s Konorem už hlavou dopředu. Tak... Tam ani ne, tam jako jsme, tam jsme nevěděli, co čekat, Jakoby, jestli tam ten rozdíl je tak propasný, protože on to bylo vlastně 2-3, 2003 hmm. a 2-2, on vyhrál K1 Max, hmm. jo, což K1 Max v té době prostě bylo něco nedosažitelného. V Japonsku a, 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 tak nebyli jsme jako, nevěděli jsme, jaký si ten rozdíl je fakt jako obrovský nebo ne. On to zase jako tak mega obrovský nebylo, ale, ale to rozpoložení bylo obrovský. No. Tak. Když byla řeč o tom, že teď jako trenér si musíš trošku dát pozor na to, jak se chováš ke svěřencům, jinak by ti utekli. Tak ty jsi ale jednou během té kariéry trenérské zažil období, kdy ti utekla snad většina džimu no, stalo se, bylo to jedno takové období. V těch období bylo víc, jsem se vždycky někdo objevil a pak vždycky se nějak... Že tedy jiný trenér odloudil ano, z Ano, tak. Jo, takže do to asi nějak víc ne to, je, je, to je, no, ale je, jako je, to, je to tak, no, prostě člověk musí potom, potom vlastně uh, trošku zabojovat a, a vytvořit si uh, nový členy, novou základnu a a období vlastně, kdy už si myslí, že jako to bude fungovat a šlapat a bude to dobrý, tak pak přijde vždycky nějaký sekanec a, a musí začít jako odznovanou. Více méně. Mě spíš zajímá to, protože pak si byl opravdu na takové situaci, že si otevřel, uh, to už byl vlastně Jetsam Gym, a nevím, jestli na téhle Vžel, adrese, no. nebo ještě na jiné. Nějaké... Na téhle ne ještě, ta, tak. to byla předchozí ještě. Tak, ale... Takže si, jestli se nepletu, tak vlastně si, si na to bral asi půjčku, ne? Jo, jo, tam proběhly kvůli rekonstrukci, protože dřív to byla rehabilitace, v tom se předělal vlastně na tělocvičnu, různý bourací práce a, a tak dále, že udělal z toho tělocvičnu nebo gym a v, jako svoji vlastní peníze jsem do toho moc neměl, tak jsem si půjčil a prostě počítáš s nějakou, s nějakou, děláš nějakou kalkulaci, hmm. jestli by do toho jít nebo ne a, a vyjde ti, že ano. No a pak když půlku lidí, tak nebo odejde půlka lidí, tak um, se pak těžko jako nahájí čísla, no. Bylo to to nejtěžší jako by období za tu dobu trenérství. Jo, hele jako seklo mě to dost. Jo, a tam je s tím spojený potom ještě v osobním životě, taky rozhodování jedno, um, nakonec to všechno dopadlo dobře. Rozhodli jsme se správně a podařilo se přežít a, a pokračovat dál. Fightcast. Ještě se vrátím k tomu, ale thajský box a MMA, uh, protože právě to, ta, ten thajský box je hodně o těch tradicích, o rituálech, uh, který tam hmm. předcházejí. Ale najednou tedy je to MMA, kde teď seš mnohem více jako trenér vlastně, nebo je to víc vidět. Hmm. Uh, v čem ti třeba MMA vlastně tedy vadí? jakož to sport. Říkal si, že tam je ta show a tak, ale v čem mi vadí? V čem zaostává hodně za, za tím tajským třeba nebo tak? V tom tajským se cítím jako daleko líp, jo, protože tam ten tajský box, ten jsem poznal fakt do hloubky a dokážu, v tom, dokážu si v tom najít různé drobnosti, fakt jenom drobný detaily úplně a třeba který nejsou, nejsou normálně patrný a, a, je, to, je to úplně je to, to, že jdeš opravdu tomu tajskému boxu a víš a seš v té hloubce a, a prostě úplně to pohltí. Hmm. Oh. A to MMA, tam ten sport je tak náročný a složitý, že jako sám člověk to neobsáhne, že potřeba hmm. mít už další specialisty, další lidi, a je to, čím víc lidí jakoby je v tom uh, za... Zainteresovaných. Jo, zainteresovaných, jsem to slovo. Zainteresovaných, tak uh, tím vzniká jakoby, uh, vznikají drobní rozkoly, rozpory mm -hmm. a uh, ta cesta není úplně tak jednoduchá ideální, jak třeba když víš, že, že máš v tom tajským tady tenhle směr a, a prostě víš, že to děláš Uh, opravdu do hluboce a dokážeš těm lidem i to všechno předat. jo? Že ne každý trenér, ne každý člověk jakoby kolem je naladěný na tu, na tu stejnou hloubku a uh, někdy, někdy dochází k drobným nepochopením a, a udržet to prostě ten směr a tu vizi je daleko těžší a stojí to daleko víc než když tu vizi jedeš sám a k tobě se přidávají ti lidi. Mm -hmm. Protože mě napadá, že vy jste s Jiřím pak dlouho, pět let, jestli se nepletu, vlastně zápasili v Japonsku, v mm -hmm. A to bych řekl, že samozřejmě ta Ázie má ten smysl pro ty bojové sporty trochu jiný. A je tam právě to, co možná je trošku u toho thajského boxu, ta tradice, taková tam jako smysl ano. pro ten boj a pro ty detaily. Vyhovovalo ti tobě osobně to nějak víc, ten Rizin jako a... organizace? Ano, vyhovalo mi to víc. Bylo to víc takový familiární. Mm -hmm. A byl tam vidět jiný respekt k tomu bojovníkovi a vůbec celkově k tomu, třeba k tomu týmu, než, nechci, to, nechci než v UFC, ale, ale než, než jinde. Jo? je to prostě to, že je, ty, když tam přijedeš Uh, Jiří tam přijel, že velký, vysoký, přijel tam s tou knihou Pěti kruhů, ještě. A teď tam přijde jako bojovník. Tak prostě oni to berou tak, jako že jsi opravdu bojovník a že uh, opravdu tě hluboce respektují a uh, má to tam váhu. Jo, Tady UFCčko taky tě respektuje, ale je to prostě jeden za druhým a, a to opravdu by se musel dostat hodně vysoko, hodně, hodně, zápasy hodně dlouho, aby si dosáhl tady tohohle třeba v UFC. Když jsi zmínil knihu Pěti kruhů, co znamená pro tebe? Protože jak uh, Jiří, tak uh, Jaroslav Hovězdák, druhý trenér, tak hodně o ní mluví. Uh, Jiří říká, že změnila život a jak ty vnímáš tu knihu? Uh, je to v podstatě to že vlastně tím bojem, kterým jsem prošel, tak tam je to akorát rozkatulkovaný a pojmenovaný. Jinak v za tu, za tu zápasnickou kariéru jsem si na to přišel sám, tady na tohle, akorát tam je to prostě jasně řečený. Jo, no. že máš různý postupy v boji, malý super, velký super, vzdálenost, rychlost, tvrdost, a je tam spousta dalších věcí a samozřejmě jsou tam věci, které ty v sobě během té kariéry nashromáždíš, má, víš o nich, máš je v sobě, ale tam ti někdo pojmenuje a zaškatulkuje. Jo, takže se ti s tím potom líp pracuje se Ale je to v podstatě to, k čemu ty dojdeš tím, tím tvrdým tréninkem a těma tvrdýma zápasama. Jsou nějaké základní rady na... Protože jsi říkal, malý soupeř, velký soupeř. Je tam nějaký základní pravidlo, když jdeš s někým, kdo je menší nebo naopak vyšší? Tak záleží na tom, jestli jedeš tajský box nebo MMA. No tak dejme tomu tvoje disciplína tajský box. Tak... Uh... Protože já vím, že kdo je nadšený pro tajský box, tak si pochvaluje i to, že právě on vlastně dokáže dát skoro výhodu těm, co jsou menšího vzrustu. box? No, tajský no, box. Někdo no. mi říkal, že právě tím, že jako oni jsou malí vzrůstem tak si vymysleli proto tenhle ten skvělý jako způsob boje, mm. že jim dává možnost se bránit i vyšším nebo větším soupeřům. Jo, ale to dává možnost tomu bránit se proti vyšším soupeřům, když ten soupeř ten tajský box neumí. No já, tak. <laughs> ale... Jo, ale určitě, když je vyšší soupeř proti menšímu, tak je to hodně o vzdálenosti a, a o a rychlosti reakcí a, a všechno je to o tom, v podstatě začíná to tím, kdo dokáže uh, diktovat tempo, a kdo dokáže diktovat prostor, a kdo dokáže uh, tomu soupeři vnutit svůj styl a svůj rytmus. A potom samozřejmě, kdo dokáže využívat uh, svých předností, buď to vzdálenosti, nebo rychlosti, a nebo síly, a toho druhého, aby, to, aby mu to znemožnil a zároveň využil své přednosti. No, že jsou takové jako šachy, a teď ty zjišťuješ, jak vlastně na tom ten soupeř je, a jestli se nechá vnutit nebo nenechá ten svůj styl, nebo ten, ten můj styl, a jestli se dokáže on přizpůsobit nebo nedokáže. A prostě ty musíš být natolik univerzální, že ti třeba nestačí umět jenom boxovat, ale musíš umět prostě všechno a použít ten správný styl v ten správný okamžik na toho, na toho soupeře. Jo, a to bylo dobré to vidět. Vlastně já jsem po skončení kariéry dělal rozhodčího, protože to hodně bavilo, ringovýho. A tam vidíš potom různé zápasy, jak ty kluci v těch zápasech jsou buď to jako narostlí, anebo jsou jako se sfouknou. Že jeden začíná nebo když je vyrovnaný zápas, tak jsou na tom oba stejně. Hmm. Teď u jednoho uvidí, že třeba se něco stane, jakože něco mu blbě se kop, blbě kopné, nebo dá na jeho slabost, a ty najednou vidí, že ten druhý úplně naroste. A prostě, i kdyby nemohl, tak tam vyškrábne ze sebe takovou švestku, že, nebo takovou jako tu, tu kondici a sílu, že prostě je schopný toho druhého převálcovat. Ještě mi napadá, když si právě takovým vyznavačem toho tajského boxu. A Jiří uh, Procházka začínal tajským boxem. Hmm. Měl jsem třeba tendence, když přišel s tím, že chce MMA, měl si ten co budu to rozblouvat? Uh, no, jako... Dívej, tenkrát jsem to bral jinak, protože... Uh... Ono to jako trenérství není jenom o tom, že se potkáš na tréninku, řekneš jim, tady si udělejte 300 kopů, mm. vysprchuj se jdeme domů a vodu je na zápas. Tam je to o tom, jestli máš děláš, dopoledne jim držíš lapy, takže když máš odlapovat tři, 4 zápasníky denně, pětkrát tři minuty, ostrý tempo a ty nemůžeš nic, že jo, to je jako že držíš tempo, oni do tebe kopou mlátí, pak přijde další, kopem mlátí a pak tam ten chce ještě tohle a tohle, tak je to to, že v tom zápasníkovi zůstal kus tebe. Hmm. A teď ten kus tebe odchází někam jinam. Tam jako byla výhoda, že se měli MMA -ko a že on přešel vlastně jako do vedlejšího sálu. Jo, že se že nezměnil tělocvičnu. Hmm. Ale i tak, když víš, prostě, co všechno s tím zažil, jezdíš na, na turnaje, kde vlastně tam... To je zadarmo, že jo? Tam jedeš, a máš těch turnajů, máš každý měsíc byl jeden. Jedeš, platíš benzín, to, platíš členské příspěvky, jedeš tam, seším v rohu, jedeš si má od začátku, úplně od nuly. Jo, vstekáš se, jsi spokojený, předvedou výkon, brečí ti v autě, tak prostě tam v tom zápasníkovi zůstane kus tebe a, a, on potom, já chci dělat MMA. -ko. Tak nejdřív jako ti pro, prolítne hlavou, co všechno z tomu obětoval a co všechno jako ukrojil ze sebe a dal mu. No ale pak si řekneš vlastně, když OK, tak je to jeho život, tak buďme rádi, že bude spokojený, bude makat a, a dokáže něco v tom jiném sportu. Ono se tam z toho tolik nezměnilo. Jo. Potom stejně jsme spolu trénovali, ty lapy stejně pořád probíhaly, ale je ten prvotní, prvotní, dojem a ten prvotní pocit je, že prostě odchází kus tebe. Jako to. Takže tě to bylo líto. Uh, jako ta první chvíle, ano. První chvíle mě byla, lí, byla líto, protože Ježí měl předpoklady na to. On zápasil hmm. jako 8 dvojku, byl vysoký, jo, takže tam na ten tajský box byl agresivní, dynamický a tvrdý. Takže tam jako předpoklad byl, že by mohl být dobrý. Ale rozhodl se tady pro tohle, ale OK. Jo, ale jako první okamžik, a tím nemluvím jako týden třeba, nebo to tím mluvím jako to, ten čas toho oznámení, že mm -hmm. chce dělat M&A, tak tě to jako trošku sebere, ale pak, když si to trošku přechrousáš v hlavě, tak vlastně řekneš OK. Mm -hmm. Jo, je lepší dělat něco, co chceš dělat, a děláš to fakt jako hluboce, než zůstávat někde, kde jako zůstáváš kvůli někomu a něčemu. Do té doby si byl vlastně jediný jeho trenér a najednou přišel, nebo přivedl si Jaroslava Hovězáka k němu. Jaké tohle pro tebe bylo přece jenom opravdu, do té doby si byl ten šéf číslo jedna? Ty jsi přivedl Jaroslava a dá, se říct, že jste si to fakt jako rozdělili půl na půl skoro, protože to je postoj a telzem. zem. Tak... Ale tam jako v té době to bylo, bylo trošku jiný. Jo? Jako ten, jako že sám vznikal v mý a vznikl hmm. tím, že vlastně vybuduješ to. Jo? Dáš tomu všechno, vybuduješ to, pak přijde trenér a nebylo to tak, jako že bych se musel jako, dělit. Jo? Tam nějak to plynulé během těch x let přešlo v to, že o, ty trenérské role, ono se všechno vyvíjelo. Hmm. Jo? Je potřeba od, odlišit jakoby, majitele gymu a trenéra. Jo, a v té době, když to ještě nebylo tak na vrcholu, tak člověk tam dělal úplně všechno. Byl majitel džimu, byl předseda, byl pokladník. Až po uklízečku skoro, byl, ne? No, byl šatnář, uklízečka, no jasně, tak kdo tam čistí hmm. záchody, že jo, tak máš dím a, a, musíš to tam vytřít, ty jo, si vzpomínám, že jsem tam dělal Za trestu už to rád nikomu nemůžeš. No, za trest to nešlo nikomu dá, protože by se urazil a odešel. Já jsem se tam nastříkal savo na zem, že, jo, že to vemu jako fakt z, z a nevětrná místnost, ze za rejžák a já asi půl hodiny jsem tam rejžoval a pak jsem byl asi tři dny otrávený doma, že jo? jsem ležel nemohl jsem dělat nic vůbec. To stávám to při Jo, takže tam z začátku to bylo trošku jiný, jo, jako Jara tam vstoupil jako, nechci říct pomocný trenér, ale jako trenér MMA, a s tím ale, že prostě to m, furt to bylo tak, že se hledal hlavně postoj, hmm. A do toho se jeli nějaký, nějaký uh, nějaká zem. jo, Ale postupně, jak se to zůstalo získávalo na popularitě, a jak se to vyvíjelo, a jak uh, vlastně se začínají oddělovat jednotlivé role a funkce. Tak pak se začíná vyvažovat všechno, a, a začíná to bejt, Ty úrovně se začínají srovnávat prostě. Mimochodem, a proč Jetsam, sam, jak máš? Název vzniklo, to, uh, vzniklo to tak, že vlastně při pobytu v Praze, tak kolem jsme byli takový jako 70 Při pobytu v vlastně, jak byl někde ne. zahraničí. Při, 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 jako, při, té éře, tak vlastně Brno je zahraničí že jo, pro Prahu. Tak. <laughs> <laughs> ne, v pohodě. E, jsem, e, přebýval v Praze a, a no, žil v Praze a, a, trénoval jsem tady, tak bylo, byl jako jako partička. A ta, ten ročník 73 tam byl jako takový pohodový a silně obsazený. Takže uh, tam vzniklo jako hromadu, a ještě někde doma papír pracovních názvů mm -hmm. uh, z tajštiny, protože tajský box, jo, tak jsem chtěl, aby to bylo nějaký obsažený, nějaký tajský název tam. A ve finále jako 7-3, tak Jet je tajský 7 a sám mm -hmm. je tajský 3 takže 7-3 dohromady a vznikl Jetsam, takže on je to jako v podstatě takhle, takhle vymyšlený. Slovně číslovka. Ano, slovně číslovka, přesně. A teď koukám na to logo, tam je tu trojku, vidím, sedmičku, to, to je. No vlastně je tam taky sedmíčka. To je nový Ahoj. logo a nechali jsme si ho udělat. Je to taková maskovaná sedm trojka. No, Má už. to právě vyvolávat to, jako proč ta trojka, ono to je trojka. No. Mm -hmm. Fightcast. Když jsme mluvili o tom Japonsku, kam jste jezdili hmm. na zápasy na, na Ryzin, jaký máš tím zpětý třeba zážitky, emoce, protože vím, že jste tam třeba docela zajímavě slavili Silvestry a tak. Jo, jo, Silvestry to, to je kapitola sama pro sebe, to, tak byl si v turné, že od 31. 12. byl vždycky Rizin, tradičně podle Prajdu. No a skončilo to pozdě v noci a, a vlastně s tý sajtami potom na hotel, tak trvala cesta hodinu a půl, autobusem jsme jezdili vždycky. Tak hodinu a půl jdeš v autobusu a teď se díváš, že tam ti odbíjí půl noc, tak jsme v autobuse si prostě připíjeli jednou s Petrem Hercem, jednou s Fedorem. Tak jsme jeli autobus, jste, tak jsme slavili Silvestra. No, no, no. A. v autobuse, takže jako, hele, zážitky dobrý. Na druhou stranu, ale vám to vlastně ničilo svátky, že jo, těch pět let. Svátky to ničilo, tak vždycky jsme 24. chtěli oslavit, většinou jsme letěli 25 nebo 26, no ale vlastně... Vy jste se mohli i najíst, na rozdíl od Jirky, ano, Teď bych měl držet já. já, já jsem se mohl najíst, určitě. Ale vlastně ten jeden můj synátor tak má 28. a 12. narozky, hmm. takže vlastně pět let jsem nebyl u jeho narozenin, ale v, tak nějak přežili jsme to a, a měl jsem to štěstí v slavě narozeniny jako přímo, takže to bylo kulatiny a bylo to dobrý. Nevyčetl ti to někdy? Ne, on je hodný. On je, je, on je v pohodě. Jaký to vlastně je kombinovat rodinný život s tímhletím trenérským, při... no, trenérským protože ale... je to někdy jako předpokládám těžký, ale... Je to, je to taky vývoj a prostě, když je člověk, já, já, to mám hozený tak, že když dělám něco, tak to dělám pořádně a ty občas si unikají věci, které se dějí bokem a občas je potřeba, aby mě někdo trefil do hlavy a, a řekl, hele, se, zastav se, dít, ty, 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 jdeš úplně jako psycho, jo. takže už, už taky teď přehodnocuješ různé varianty, různé, různé pracovní věci a už začínám se orientovat víc i na, na nějaký soukromý život, ale furt je to, furt je to. Tam je totiž takový dvojsečný, že uh, mám tu práci, jakou mám. Vlastně hmm. já nemám práci já jsem si vytvořil vlastně svůj svět, svůj život a já nechodím do práce. Já žiju tělocvičná domov, prostě to mě se to tak prolíná a prostě pro mě to je život. Jo? a někdy tomu dávám fakt víc, než asi je vhodný a, a někdy je to se mnou těžký, no, takže... Ale už, už začíná být lepší a začínám se <laughs> trošku možná srovnávat. A víc si užívat života, víc tu práci delegovat, což jako v tu dobu, když jsem to dělal, tak to bylo v podstatě no předchozí dobu, kdy jsem budoval gym, tak to bylo asi nemožné tady tohle, jo, že by to, to by bylo brané, jako že prostě se flákáš a, a, že využíváš akorát lidi, ale dnes už to dosáhlo takových, jakoby, takový velikosti, že prostě sám člověk neudělá žádnou práci pořádně, a je potřeba už tu práci delegovat a je potřeba občas i jako umět ten kolektiv řídit a, a umět si říct, jako co, že když to někomu zadáš, tak ne, že dřív jsem to měl tak, že jsem zadal práci a když nebyla hotová, tak jsem prostě neřekl nic a udělal jsem si ji radši sám. Jo, a prostě vím, že si ji udělal na 100%, pak jsem těžce nesl, že když někomu zadáš práci, tak on ji sice udělá, ale udělali jako tak, že stejně to po něm musí dokončit. Chybí tam ten motivátor. Chybí motivátor a chybí takový osobní jakoby, uh, zájem o to. Jo. Ale teď už to začíná být ustálený a, a už jsem si aj taky trošku uh, v té hlavě to srovnal. A, a prostě, když zadáš práci, tak uh, neočekává, že to splní na 120 jak ty, ale prostě zadáš tu práci tak, že počítáš s tím, že to bude třeba na 80 a je to furt dobrý, jo, že než aby to udělal na půl, jo, dáš někomu třeba vyčistit nebo utřít záchody, tak on utře zem, ale zapomene na, na pisoáry. Takhle prostě to dřív třeba bylo jo, a fungovalo, ale... Delegování má i své nevýhody, na druhou stranu je to aspoň... Uh, uh, že se člověk vyvaruje tomu, že by se z toho zbláznil, ne? No to jo, no, to už jsem se fakt jednou málo z toho zbláznil a úplně si pamatuju stav, kdy jo, buduješ ještě cvičnu, letí z Japonska a přiletíš a za týden máš na Bobby Gala večer. Zorganizo jako, tě čeká jako zorganizovat a je trenérsky a taky nevím, jak jsem dával tady tyhle věci, tyjo, že vlastně sám uděláš Bobby Centrum. Já, jak máš, co se týká dětí, v tom, že když by tě chtěl následovat dítě v tvé kariéře, tak bys to rozmlouval, nebo bys byl rád? Ne, hele, uh, já furt říkám, že je ta výhoda, že vlastně v tom sportu a vůbec jakoby možná i ve vzdělání nebo celkově, že jsem dosáhl tak nějak svého maxima a nepotřebuju si. Uh, dál ventilovat svůj neúspěch skrz dítě mm -hmm. a vlastně někoho tam tlačí do toho, aby, abych já si splnil svůj sen. Nechám spíš teď, teď navíc teď je to taková těžká doba, že jo, všude. Bavíme se o tom právě s klukama, co, co chodí na tréninky, že oni mají zhruba stejný starý dětská, z chodí do stejné základky a a že tak jsme se bavili o nějakým, tyjo, počkej, co to bylo, jo, teď je nějaký moderní nákup, prodej bot, že máš nějaký aukce. A on říkal, ty u vás taky, že to je prostě přes kopírá, jako, že vždycky něco na té základce vylítne a všichni chtějí být, mět fotografovat, pak všichni stříhat videa, pak všichni něco. Nedávno byla doma otevřená nějaká debata ohledně financí a ohledně, ohledně práce. No a teď Jo, ty zatím jako zkreslený představy úplně, že tiskárna na peníze a ležet doma, a kupat si jenom boty a nákup prodej a dělat nějaký videa akorát. A, ale víš, jako že um, úplně jako teď tlačit do těch děcek, že musí za každou cenu následovat moje kroky, to vůbec. Mm -hmm. Nebo spíš, já jsem rád, že, že uh, jsou osobnosti, že to nejsou uh, takový jako bázlivci v rohu, ale že, je mm. to osobnost a pro mě je důležitější, aby ten senátor prostě, nebo ty děcka kolem měli uh, rozhled, přehled, cestovalost a znali jazyk. Mm. Zbytek si vygooglí, nebo taková tu obecnou, obecnou inteligenci nebo obecnou, obecní znalosti, jako děpis, bitva na Bílý hoře a tak, to už si prostě můžou potom v rámci nějakých Vlastních uh, zájmů dostudovat, ale, ale uh, tu osobnost, kterou si musíš budovat, a, a vůbec z cestovalost a jazyk, prostě to nedostaneš jen tak. Hmm. Co ti dalo nebo dává uh, to odcovství do trenérství a naopak trenérství do odcovství, jestli ti to nějak něco dalo davzájem? Ano, dalo. Jo, dřív vlastně tak víš co, dřív, dřív když jako nebyly dětská, tak fakt se to sekalo, jakože ty byla jenom černá, bílá, neexistovalo nic mezi. Teď s tím otcovstvím a, rodičovstvím, tak prostě hledáš, hledáš, snažíš se najít nějaký cesty a varianty. Občas někdy musíš říct, ne, tak to prostě nebude, bude to takhle, ale většinou je dobrý přijmout názor toho druhého, i, a tím vlastně rozvíjíš tu jeho osobnost. Jo, a přijmout názor toho, toho dítěte, a no, dítěte, že ten tomu jednomu je 15, druhému 12, a tam mám ještě doma další dvě, tomu je 10 a, a tý holce je 13, tak to je prostě taková směska, prostě taková smečka a je potřeba přijmout ty názory, protože kolikrát jako zíráš, co z nich vypadne, jako, jako silného. Že, že, to má hlavu a patu a že si řekneš, ty jo, ten pohled je v podstatě správný. Tak tě to přivede, ovlivní tě to to, že i v tom žimu začneš třeba těm lidem víc naslouchat a uh, že je začneš brát trošku jinak. Jo, samozřejmě, furt je zápasník, tak potřebuje ten bejč a tu motivaci, ale v některých věcech potřeba ustoupit a pohlídnout na to trošku z odstupu a nadhledu, Protože ten kluk to vidí, musí přijmout to, že to vidí jinak. Jo, že pro tebe je šestka, devítka, pro mě je to šestka. Takže ten kluk to může taky vidět jinak. A kolikrát jsem v mu narazil na to, že na ty, na ty domněnky, že si vlastně, když ti někdo něco řekne, tak si to pojmeš nějak, a ten kluk to potom myslel úplně jinak třeba. Jo, takže i to, i to mi to dalo a, a takový jako celkově, Zůstat nad věcí s odstupem a, a vychladnout a nestartovat na první dobrou. Když mluvíme o tom, jak děti hodně jdou podle trendů, který zrovna teď jsou, tak velký trend v bojových sportech je teď Clash of the Stars. Co ty na to? <laughs> teď ta změna toho výrazu, byla zajímavá. Hele, uh, jako, Protože děti to mají Nevím, jestli je tvoje, ale... Tak já začnu trošku ze širokého. Já mám rád přehled, rozhled. Mm -hmm. Jo, sledu uh, veškerý třeba hodně na Twitteru, veškerý trendy, ať už prostě populární nebo nepopulární, uh, a sestavuje si z toho nějaký prostě střed. Jo? Takže i tohle jsem v první fázi prostě, uh, jako špatně se to kouše tady tohle, ale řekneš si OK, tak seženu si nějaké informace. Tak to začneš číst začneš se na to dívat jinak, začneš vnímat, jako proč tomu tak je a ty jo, já jsem na to nepřišel, proč tomu tak je prostě. Všichni znají, všichni znají grznára, ty, ty mladí, ty malí kluci znají grznára, jako MMA zápasník, ty jo, říkají si, co, jako tohle, ale jo, že spěje to, závratně někam všechno, kdy ten sport, jak to řekl Ondra Novotný jednou, že pokud se dělat sport, tak zůstaň amatér. Pokud se dělat profík, tak musíš dělat show business. A to začíná to čím dál tím víc, tady do tohohle, z toho trendu postupovat. A je jenom na tobě, jestli chceš dělat jako povrchní business, ohlížet se jenom na to, kolik ti přiteče na bankovní účet čísel, čísel, kolik tam máš nul, a uh, já tady tyhle věci nedávám prostě. Tady mě to připomíná prostě výměnu manželek, a, a já když jenom slyším prostě začátek výměny manželek, a jenom to v pozadí někde jako uslyším, tak se mi normálně úplně zvedá žaludek a fakt to nedávám. Jako z pocitu prostě tady tohle, nedávám to, jo jedu a to splatí pro ten sport. A prostě nedávám, když vidím, teď bylo někde, zahraniční servery psali o českým MMA, že tohle, jako, tohle je snad nejhorší MMA zápas, tam bylo nějaký sestřích prostě těch dvou dementů, kteří tam stáli proti sobě. A ono to vrhá špatný světlo prostě na všechno, jo? ty lidi se to neuvědomují. Ale prostě hold, bohužel, uh kde je kupce, tam je, tam je i výrobek. Jo. Takže já to ne, ještě jsem doteď jako nepochopil, kde se to může všechno takhle brát, tady ta, tady ta vůle po ty bizarnosti, ale ani se tomu vlastně nechci ani přijít na kloup a radši se budu věnovat jenom prostě tomu sportu a to být nejlepší, nejlepší prostě, člověk, to je v první řadě, pak trenér, pak samozřejmě otec, a pak trenér, no, trenér jsem si říkal, že jo. No a dělat všechno podle svého nejlepšího vědomí a svědomí tak, abych, aby se tady ta stopa zanechala hluboká a ne jenom prostě to, že tady vznikne nějaký projekt a za, za dva roky po tobě neštěkne třeba ani pes, Jo. Takže to je to těžký obstát. Kolikrát si říkáš, ty jo, že ta cesta je daleko jako, trnitější a skala, těžší, ale, ale z té cesty prostě je to výzva, z té cesty nesejít. Co vlastně říkáš z profesního hlediska na to, že tam jsou zápasy dva na dva nebo dva na jednoho? Co říkáš na tohle? A tak hele, my jsme, to, tohle by se dalo ještě pochopit, jo, tohle je jako my jsme třeba, když jsme trénovali, tak jsme i tak spárovali, že jsme třeba jeli dva na jednoho a ono ti to rozvíjí. A je to tohle třeba by se dalo ještě, pokud ty kluci jsou trénovaní. A, a já to chápu, jo, že třeba chtějí, prostě hledají něco víc než jeden na jedno, protože ten jeden na dva je daleko větší záhu jakoby na hlavu, to to... Uh, najít prostě tu taktiku a všechno tak, aby ty dva porazil. Toto, tohle dokážu pochopit. Jo, ale. To je stejně, jako kdybych já prostě tady šel do soutěže zpívat. Jako. To, nebo hra na klavír. To prostě... To, to nedáš. No. Mm -hmm. uh, a co říkáš na to, když je tam rozdíl třeba ve váze? To ti přijde ještě zajímavý taky, nebo už ne. Je to, že s tím ty dva souhlasí. Jo, není to to, že přijdeš ne, na zápas. Tak nikoho tam jako. na, navážíš 70 kg a řeknou, hele, tak tady ti vytáhneme 120 kg. No ne, nechci, ne, prostě nastoupíš. Ne, tak on do toho s tím jde. Mm -hmm. Jde do toho s tím, že tam ten rozdíl té váhy je a prostě počítá s tím a nastupuje do toho zápasu s vědomím, že prostě má proti sobě tady tohle soupeře. Jo, tam nemyslím, jakoby, že by bylo něco, něco na tom špatně. Fightcast. Když si vezmeme, jak jsme se bavili o té roli trenéra, otce a tak, uh, zmíním ještě samozřejmě Jirku uh, procházku, protože u něj je hodně silné v tom jeho příběhu to, že uh, přišlo brzy o tatínka. Kdy ty se to dozvěděl, že nemá tátu? Ty to úplně tak jako nedokážu říct, tohle. Jo. A. Jako přiznám, že v první fázi jsem to ani nějak, ne, že nebral, ale ale nebylo to takový to, ty, on přišel o tátu, tak teď se musím věnovat. Jo, prostě to, to tak nebylo, to prostě postupně to nějak tak přešlo, tady v ten vztah, mm -hmm. jo, a konkrétně i vlastně uh, s Jarou, tak uh, víc jsme se začali jemu věnovat a... Uh, má tam velký podíl na tom jara. Jo, protože on je vlastně je, má vlastně jenom Jiřího. No, byl by říkat jenom Jiřího, ale jako věnuje běn, no. se mu prostě jakoby, uh, hodně. Jeho, no. jo, a já mám trošku jiný, jakoby, uh, trošku jinou pozici, protože na, na mě je tam závislých víc lidí. Tak nemám úplně takový časový prostor se tomu uh, tomu Jiřímu uh, i v těchto věcech věnovat, ale samozřejmě cítím, že že e, něco tam je a že můžu jakoby, přispět i jemu k tomu, aby. No, nechci říkat jak, ale prostě, že i já můžu jako v tomhle, v tomhle pomoct a přispět. On dává na vaše rady, to vím, jako že to zmiňuje, že se s váma radí a tak. Hmm. E, za tu dobu, za ta leta, co takhle jste v téhle trojici, říká, to je často živý organismus a jak vy do zdraví, funguje to, tak jak neúspěchy, tak velké úspěchy lidi nějak stmelí nebo víc spojí, mají k sobě blíž. Jak bys to teď popsal vy, jak to vlastně máte, jak vnímáš ty Jirku jako svého svěřence? Uh, ty, no tak cesta, cesta to byla kolotoč prostě, jo, nebo jak horská dráha, jo, to bylo samozřejmě, že... Uh, od 23 do 30, co mu teď je, tak prostě tam proběhly veletoče a od tyjo, já chci v obrovské, po potom pědu do Alp na vosubní bez jídla a já nevím všechno, tak prostě se to ustálilo teď na nějakých už... Nebo na, na nějaký rovině, která vypadá trošku stabilně a, a vypadá to, že... Je to hele, je to pořád lepší a lepší. Jo? Celkově prostě, jak spolu zažívám veškeré věci, jak, já, jak musíme spolu řešit spoustu věcí, třeba i nepříjemných, tak uh, se to dostává jakoby do roviny, co ty málo, málo kdy zažiješ. No. Málo kde. Uh, zažili jste někdy v téhle trojici ponorku? Někdy, někde. občas určitě byla po norkách, jo, jasně, to určitě byla, ale, ale to není nic neobvyklého a, a bylo to hned pryč. Mm -hmm. Vím, že vy jste mi, když byl ten ohromný úspěch v Singapuru, ta bitva, která vás stála <laughs> hodně nervů, minimálně, tak vy, že jste mi pak říkali, že Jirka vám nevím, jestli potom hned, nebo to, ale najednou vám řeknu, nebo při nějaké večeři, že vlastně přežil tátu. Jo. A říkali jste mi, že to byl hrozně silný moment v tu chvíli. No, to on, to, to on, uh, jsme seděli, já nevím, kde to bylo teď přesně, a prostě tak jenom řekl, ty jo, jsi vlastně uvědomil, ty že já jsem starší než můj táta teď. Jo, že ty to tě, tě vezme, no, trošku. A on to jako řekl prostě jen tak, jako že, Jo, tak pak, ale zasáhlo to jako dost. No. A kdy naopak, e, jsou nějaké historky, které jako si budeš vždycky pamatovat, že jsou dobrý, no, jestli já můžeš je říct. Jasně, to, toho... <laughs> byli jsme spolu v Moskvě a dělali jsme si srandu v Moskvě na, na Fight Night, kde zápas jo, z s Mochnatky, nemyslím. Mm -hmm. jo, a to byl jako jeden z prvních výjezdů zahraničních a to. A, a dělal jsem si prdel, že jo, a takový že hele, jak tam budeš, tak hlavně řekni, I'm happy to be here, když nevíš co. Že? A teď on tam přišel a víš, že Jiří neústupný a ten model to se ptá, chceš jako rusky mluvit nebo anglicky? On, rusky, rozumím, víš, jako, že to, jak jsem něco zeptal a co, jako, co řekne, on, I'm happy to be here. <laughs> Úplně tak jako, to jsem musel smát. Víš, jak prostě najednou máš tmu, a jenom si vzpomeneš na tuhle ptákovinu. No. Takže I'm happy to be here. A o to má to svoje davaj, to taky hodně říkal. Davaj, no taky. A, a pak ještě máme spoustu vtipných zážitků s naší, s, naší japonskou překladatelkou Kumiko. To byla taky skvělá tyjo, ta, A uměla výborně, protože žila v Praze, tak uměla ja? výborně česky. Byla to Japonka, hmm? jo, starší paní, sympatická a měl obraty, jako když se určovaly pravidla, ne, tak e, nesmíte ú, úder do kruku a zatím do krku, že jo? A nebo k nám se ptala na to, nebo ta v Japonsku, že bylo zemřetřesení. Když to zemětřesení, tak zemřetřesení. Tak to byly takové vtipné věci. Ale jako byla, byla se a zajímala se, co to. Jedno se mě ptala, co znamená, jako když Zeman bonmot, jo, no, když má Zemanový bon Mot, jak jsme jí to vysvětlovali, co znamená... Jak jsi jí to vysvětlil? No. V... Příklad nějaký? No, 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 příklad prostě, tak jsme jí tam vysvětlili, jednoduchý příklad. A... Musí no ráj od tebe. <laughs> no. <laughs> Nevím, na co to už to bylo, ale... ale, je to dobrý, bylo to, bylo to dobrý. A těch historie je plno, to prostě, to je super, no. No a když jste byli ještě zase to Japonsko, když jsi zmínil, ale jaký to bylo, protože Japonci opravdu dokážou, zaprvé oni mají rádi Česko dost většinou, docela znají, minimálně hudební skladatele a tak, a dokážou to projevit, tu úctu a, a podobně. Jirkovi tam nosili přece dary a to tak, jak, jaký tohle bylo to zažívat? Hele, my jsme se setkali s tím poprvé, protože předtím jsme zápasy vlastně v Česku, Maximálně ten pár výjezdů do zahraničí, to Rusko, a tam přijedeš, že jo, přijedeš do Ruska, tak tam všichni jako, tam jsou všichni mistři světa a ty jsi tam přijel akorát na skóre, no. Mm -hmm. Takže tam jako, úplně neberou a tam v tom Japonsku uh, za jsme byli u prvního turnaje Rizin a Rizin je vlastně, no, pojali to tak, že to bude nástupce Prideu a Pride v té době prostě byl něco neuvěřitelného. No, v podstatě asi jediná organizace, která byla vidět a uh, No a jsme tam přijeli a vlastně stáli jsme u zrodu. A vidíš prostě, jak on tam postupně má fanoušky, jak mu lidi fandí a jak na hotel prostě nosí různé dárky a, a fotí se tam s ním a čekali prostě na hotelu, na, na recepci, aby se s ním mohli vyfotit. To bylo prostě to bylo krutý, no, pro nás to byla novinka a bylo to super to zažít. A chovali se i jinak k vám jako k trenéru? Byl tam rozdíl přístupu? jako fanoušci nebo uh, organizátoři nebo jestli to bylo jiný než když jste teď na UFC, tak jestli i trenéři tam trošku mají jiný respekt nebo tak? Ne, tak je to, ne, to je stejný. Tam jako je, v tom Japonsku je to už tý tradice víc takový úctivější, ale uh, i v tom Rizinu, uh, v tom ryzinu, i v tom UFC uh, je, je, respekt a, a no, Celkově obecně prostě respektuji pozici toho trenéra a že to není prostě žádný tady z z recepce, ale že prostě opravdu asi je to trenér a respektují prostě tu roli. Máte už nějakou historku vštipnou z UFC? Jo. Něco zpětářství? vyšťournout něco, ale úplně... Vím, úplně... že Jaroslav třeba nějak utíkal z hotelu, nebo co? Jo, jo, tohle, no, to bylo zrovna ten covid a, a prostě se protáhl oknem ven hulit a že psali potom Jiřímu, že nevydržel na pokoji bez kouření, tak vyšel ven do spokoje a psali Jiřímu, ať si uklidní trenéra nebo svůj, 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 svůj tým, že prostě nebudou chodit ven v oknem. To bylo takový dobrý. Uh, jaký to jsou pro tebe ale nervy a kdy začnou, protože teď jsme před uh, bitvou od Veta s Gloverem Tešerou. Jak, jak to ty prožíváš? Samozřejmě všichni se soustředí na uh, toho Jirku, ten tam nezápasit, ale jak to prožíváš ty jako treder? Uh, je, s tím je potřeba taky, no s tím se taky musel naučit pracovat a to dost, protože vlastně když jdeš, vlastně, to z těch zápasnických kariéry, když už do toho jdeš, tak tomu dáváš prostě maximum. A jako zápasník si můžeš dovolit prostě šlápnout do toho tak, že tam necháš prostě všechno. Ale jako trenér to musíš vzít úplně z jiné stránky. A jako trenér se naopak musí sklidnit a hledat ty, ty, díry, které tomu zápasníkovi chybí. Jo, mm -hmm. Takže ty nemůžeš v tom rohu, nebo nemůžeš. Jako... Já to tak mám během toho vývoje, prostě jsem došel tady do tohle stádia, že v tom rohu ty. Dřív jsem měl, že jsem chtěl, aby ten zápasník strašně vyhrál, protože jsem chtěl vyhrát taky. Mm -hmm. jo, a teď to musí být tak, že ty tomu zápasníkovi, nebo mám to tak, že tomu zápasníkovi musíš pomoct v těch slabých chvilkách, aby on vyhrál, ne ty, abys vyhrál. Mm -hmm. Jo, takže. Je to o tom, že musíš se naučit pracovat s tím tlakem, s tou atmosférou, s tím vlastně vy jste poslední zápas. Jo. My jsme tam byli v šatně s Joanou Žedrejčík, prostě mm. s hvězdama, který když si vydával jenom v televizi. A všichni šli na řadu a my jsme zůstali poslední v té šatně. Jo a teď nastupuješ plná hala, Stojíš a pak na nastupuje Glover na tu jeho písničku. To bylo, jak ty žili kavalerie. to, to bylo, mělo sílu, to bylo to brutální, bylo... jako fakt, a říkáš si, ty tak prostě uh, jsme tady, no jak musíme to zvládnout. A, a musíš se naučit s tím pracovat a musíš právě, a to jsme se bavili, se zasahuje právě i do rodiny teď, že když dochází jako na emoce, tak mm -hmm. jak už to máš najetý a natrénovaný, že vlastně když jde na emoce. Ty naopak musíš jako se hodit úplně do, do klidu, do pasivity a snažit se být fakt klidný a racionálně myslet. nemůžeš do toho dát emoce a přehlídnout úplně totálně ty drobné věci, kvůli kterým ty tam seš. Mm -hmm. Takže s tímhle... A jak se to negativně projevuje v té rodině? No, tak jako, že jsi klidný, když bys neměl? Ano, že jsem klidný, a... když bych neměl právě. Jo, že když jako dochází k něčemu, nechci říct, ne hádka to vůbec, ale jako když se vyměňují názory, tak naopak prostě, že úplně... Dokážeš zachovat ten Ano. Jo, a je to, je to jenom tím, že prostě se naučíš jako automaticky pracovat s těma emocema, stejně jak trénuješ kondici, stejně jak trénuješ mentální přípravu, tak i ten coach se učí ty mentální přípravy. Jo, nebo já jsem aspoň se takhle tomu naučil a a vím, že to pomáhá a prostě v tom zápase ty nemůžeš prostě dát do toho emoce. Když tě třeba, mně se stalo kolikrát, že mě ten zápasník, ten soupeř prostě něčím štval úplně brutálně, jo, že by mm. fakt nejradši skočil místo toho zápasníka, a... ale musíš to prostě překousnout a musíš si říct, hele, OK, musíme najít cestu prostě klidnou, chladnou cestu k tomu, aby, aby ten zápasník vyhrál a ty jsi v tom rohu na to, abys mu tu radu dal a ne, abys do toho dával svoje vlastní emoce a vlastně zápasník se nedozvěděl vůbec nic. No ale kdy máš nějaký třeba i stres nebo nervozitu nějakou? Začíná někdy před zápasem nebo tak? Nebo se dokážeš opravdu to odstřihnout? Musíš se o to odstřihnout, nesmíš to vůbec připustit. Tohle. A ten poslední, neboli první zápas s Gloverem, Jirkův, ten byl opravdu pro každého, kdo se díval, o nervy. Hmm. Uh, jaký to bylo pro vás? pro tebe je... Jaroslava jako... se zeptám jindy já to, má, to vím jako přesně úplně já jsem seděl v tom rohu a absolutně jsem si nepřipouštěl že by mohlo to dopadnout jinak hmm. prostě nějakým způsobem jsem došel do toho že jsem tam prostě seděl a jenom jsem dával rady a absolutně jsem si nepřipustil i v těch nejkrizovějších momentech co byly že by se to nepovedlo Jo, nebylo to to, že jsem tam rveš vlasy a propadneš panice a, a třikrát se jim zastaví srdce. Prostě ne, tam to nějak prostě plynulo a věděl jsem a byl jsem si nejistý, ale zachoval jsem ten takový klid a prostě víš, že to dopadne dobře. Věděl jsem a věřil jsem, že to dopadne dobře. Jo, tam já jsem absolutně žádný pochyb, že by to dopadlo jinak. Mluvili jsme o té síle, té energii, když ten Glover nastupoval. Už to byl mělo sílu. Teď měli Sternown před odvetou, mm -hmm. kde ten Glover tak se na Jirku podíval a řekl, že ten tu palmu účesou no. a že možná ztratil jako, svou sílu, svoje kouzlo. Mm. Jak to na tebe zapůsobilo? Tohle tady, mně to přišlo hrozně silný vlastně. Tenhle ten moment, kdy si jenom prohodili pár slov. Mně to nepřišlo silný. Ne? Ne. Jiří si to totiž záhne zpátky. Řekl, no ano, já si tu, tu sílu vezmu zpátky. Ano. Úplně jako chladně to řekl a to vypovídá to o tom postoji. Jo, že uh, Glover jako tak lehce zašpičkoval, za, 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 za mm -hmm. ale úplně se to minulo jako účinkem tohle. Jo, ten Jiří tam byl jasně rozhodnutý a nebyl tam arrogantní, nebyl tam zlej, nebyl tam steklej. Okamžitě úplně kladně klidně, chladně, řekl prostě, já si to vezmu zpátky. Jo? A úplně to zebral všechno a pak tam stál připravený, jasný a ten Glover jako on je zkušenej hodně. Ale myslím si, že ho tady to překvapilo trošku. Mm -hmm. uh, každopádně Glover je zrovna příklad bojovníka, který myslím, že nepatří do těch, který by tě štvali, ne? ne vůbec, prostě... Já jsem s ním přišel do styku poprvé v Abu Dhabi, jak jsme byli, a ty jo, absolutně jako maximální respekt a, a, mám ho rád prostě. To je, viděl jsem tu jeho, jeho maximální soustředěnost, prostě je to osobnost, je to fakt velká osobnost, má obrovskou sílu a ty jo, obrovský respekt, ale zároveň je úplně normální. Jo, prostě Víš co, my jsme tam byli dva zápasy. V podstatě nás nikdo neznal, znal jenom Jiřího, že On prostě kdykoliv tak viděl, tak pozdravil, protože věděl, že jsme trenéři Jiřího. Jo, už jenom tohle. A prostě fakt klobouk dolů. Opravdu člověk. Fightcast. Když se vrátím k vaší trojici, uh, úspěšné, tak myslím si, že i jádrem principem toho úspěchu je to, jak jste jiní ty a Jaroslav. Jaroslav je víc takový výbušný, jako ty emoce je, je takový jako hodně... Uh, no. ty spíš působíš takovým profesorským dojmem. Kdyby se ti člověk podíval na dost, tak by neřekl, že zápas. Jo. Uh, a ty jsi dělal na vysokou školu strojírenství. Hmm. Jak pro, to jsi vybral, jak se z toho dostal a jak vedla pak cesta k bojovým sportům? No, ale je to jednoduchý úplně, že jo? tak studuješ za, za, komančů hmm. a co, co funguje za komunismu? Fungoval strojírenství, chemie, stavebnictví. Co si vybereš? No tak šel jsem na strojírenství, protože jsem blízko k autům, k motorkám a k tomu. Tak jsem šel na strojárnu a pak na vejšku. A vejška, tak asi auta, no. tak jsem šel na auta, a tak jsem si udělal vejšku a v té době prostě dělala škoda nějaký nábory a tak dále, no. že jo, prostě rekruty. Ale v té době otec už podnikal, tak tam ten cíl byl jasný, že jít prostě do toho soukromého sektoru, do toho podnikání. Bojové sporty, já když jsem hrál hokej a i když jsem byl brankář, tak jsem se chtěl furvat. Jo, a furt sleduješ, byly videokazety, že jo? tak furt sleduješ Jean-Claude Van Damme a a různý, prostě tady ty American Ninja a to, prostě furt sleduješ a furt jsem chtěl jako něco dělat tady takovýho. No až potom jednou došlo na lámání chleba, skončil jsem s okem a začal jsem dělat z okolnosti právě tajský box, který byl nový v Brně a úplně náhodou prostě jsem začal dělat, takže a chytlo mě to a už to nepustilo. No. A tomu strojírenství jsi se někdy nějak věnoval? Ne, strojírenství jsem se nevěnoval. Co ti dala škola do života? Škola do života mi dala, ale mě jako celkově ten sport a škola dala disciplínu hmm. a vůli, protože ta vejška nebyla úplně sranda, to nebylo CTRL-V ctrl, a nebyly to práva, který tam přijdeš a položíš tam igelitku, z peněz má, dostaneš titul, ale. Zrovníme, že jde advokát. <laughs> ne, tak to, samozřejmě říkám to nadneseně tady tohle, ale mluvím o Plzeňské právnické fakultě, kdy. Různí politici mají a, diplomy a v podstatě zjistilo, že, ty, že to je CTRL, CTRL jo, tady to proběhlo a již má někdo přes Ale ta škola, co vlastně jsem dělal, tak prostě nebyly počítače a všechno si to musel sám vyběhat a, a ono vůbec celkové zkoušky, jo, statika, dynamika, fyzika, konstruktiva, takovýhle obory, prostě dynamika úplně brutální jo, a to všechno si prostě musel udělat. Ne, nehrozilo to, že to neuděláš vůbec nikdo se z toho nebavil, jestli to uděláš nebo neuděláš. Prostě musíš. Jo, a ta disciplína a ta vůle prostě a chuť to udělat, tak to a plus ten hokej, že ten sport a, a celkově prostě potom i ty bojové sporty, že buď to tomu obětuješ, jako, buď to do toho šlápneš stoprocentně, tam to nejde dělat na půl. A po, potom se ti to vymstí, že jo. Takže tohle mi to dalo do života a, kdybych tady tohle neměl, tak v určitých fázích prostě tady toho, ať už toho sportu, nebo toho trenérství, nebo, nebo jetsámu, tak už bych se na to dávno vykašlal a šel bych třeba, tyho, nevím, dělat jinou, jiný věci. A fascinuje tě pořád nějak ta technika nebo tak? Tyhle to téma. Jo, auta mám rád hodně, akorát teď se to už mění právě do těch elektroaut a to už jako, ne, no, to už není ono, to už není ono jako, ideál je prostě nějaký smrad benzínu. No. <laughs> Když jsi říkal to, že tě bavili, nebo vlastně měl si to nutkání bojovat dál, vrátit se, dokážeš si to ještě představit, že by se vrátil jen tak zkusil? Hele, furt mě to drží, furt jako, protože jsi furt tam, že jo, v tom prostředí a e a furt si spáruješ jako i udržuješ? Jo, to? když to jde, třeba teď v Tajsku, jak jsme byli, mm -hmm. tak odpadly takové ty, ty, administrativní věci a ty, ty řídící věci a starosti o, provozní věci v džimu. A zjednoduší, zjednoduší, se ti strašně život. Že jdeš vlastně akorát na trénink, regeneruješ jídlo, trénink, regeneruješ spát. A Navíc vlastně odpadne i taková ta psychická zátěž, že musíš vymyslet trénink tak, aby to dávalo hlavu patu a ty lidi motivovat k tomu výkonu. Prostě přijdeš, někdo ti ten trénink sestaví, ty ho odmakáš a víš, že máš potom volno, že si můžeš totálně zničit, vyspat a jít na další trénink. A to bylo něco úplně fascinujícího a tak strašně jednoduchého a hezkého, že, že ty ho jsem se tam do toho obul a, a pak se mají i vlastně tam s těma s zápasníkama. A to úplně to nadchlo, bavilo a prostě jo, bylo to úplně super. No. Ale, ale pak najednou cítí, že tam už to není úplně ono, tam bolí loket, tam to bolí, tam to bolí ještě víc. A, a, a to bylo jenom 14 dní jo, takže nevím, jestli bych úplně teď... Teďkom... V tomto věku a v té v pauze dlouhé, která byla mezi jakoby tím uh, top sportvý, sportovním výkonem a tady teď, si bych vůbec dokázal jakoby do toho naskočit. A, a spíš by to tam bylo o tom, že jako hlava chce, hmm. hlava furt vidí, hlava chce, ale tělo nestíhá. Takže ale opravdu je možné, že by ten, tep, ten poslední uh, zápas teprve byl? Ano, dejme tomu. <laughs> Můžeme to tak jako. Tak ti něco dohodneme třeba v Kleši? Ty jo. Uf. ne. Fakt ne. Zviděl jsi to Thajsko poslední dotaz. ty jsi říkal, že ideální představa jako budoucnosti pro tebe by byla žít na půl tady a na půl v tajsku. Hmm. Je to tak. Jo. A co na to rodina? Na, naprosto souhlasím. No, věřím. Tak Hned je jako, na Ne, to není o dovolené, To je, tam to není o dovolené, Tam je to o tom, že Uh, hele, já jako teď mám štěstí prostě na to jak to teď všechno je a, a uh, to tajsko prostě máme oba dva nebo všichni mm -hmm. jako oblíbený a nebylo by to o tom jako nadovolenou jako já, já bych nedokázal a ani partnerka by nedokázala prostě sedět na zadku a jenom motat prstama, a to určitě bys tam musel něco dělat. Jo. To, jak už jsi v tom vycepovaný, tak jako já nevydržím jako ležet, sedět nebo nic nedělat. S tím musel bych začít hledat nějaké cesty, aby se člověk aspoň trošku bavil a žil vlastně život, aby to nebylo jenom o tom, že neděláš jako nic. Jo. A ta představa, jo, ta tady je stále, ale není to z důvodu toho, že to je Tajsko, a že je to exotika a je to z důvodu toho, že tam ti stačí minimum. Tam nepotřebuješ tam nic. Tam nepotřebuješ, tam se nemusíš za ničím honit vůbec. Tam ten život je daleko jednodušší. A nechci říct, jako, že je jednodušší, jakože si to přestavu, že to je jednodušší. Ale nepotřebuješ tam. Ty, jo, nějaké společenské postavení, nepotřebuješ tam uh, vydělávat prostě na spoustu věcí, které ani nepotřebuješ. Tam přijedeš, máš skútr, pantofle, trenky, triko a vůbec nic neřešíš. Neřešíš, co máš za oblečení, neřešíš, co máš za auto, neřešíš, co máš za barák, prostě tam žiješ. A prostředí, slunko, Sluníčko, že teplo, to jsou základní věci, které prostě působí výborně na to tělo. Hmm. A kvalitní jídlo. Ale kvalitní jídlo ne jako hogofogo restaurace, ale jednoduchý jídlo, který je z přírody. Jo, takže opravdu plnohodnotné potraviny, ze kterých ty si připravuješ jednoduché jídla a fakt víc nepotřebuješ k tomu životu. Tak, to je všechno. Já ti. Uh, přeju, aby se ti dal, dařilo nechodit do práce, ale žít ten svět, který žiješ díky. a aby to jednou tedy skončilo tím na půl Thajsko, na půl Česko. Děkuji, děkuji. Děkuji, že jsi přišel. Ať se Taky, děkuji za pozvání.